Ale kdybych ho měl, tak... Co je? Kam jdete? Kam běžíte? Co se děje? Wow, tohle nevypadá dobře. Tohle nevypadá. Sakra, pane, jsem ztratil connection. Co se děje? Co to? Oh, kurva, rychle, musíme jít. Tyve, co je? Co je? Tak drzej mě prostě zbudí jen tak. Ty vole, já mám hlad. No, je chleba, není sice úplně nejčerstvější, ale mohl by postačit. Já nemám vůbec žádnou vodu. Kruci. Zkusím si zařezníky, opět se, jestli nemá náhodou nějakou. Ej, zdar, potřeboval bych vodu. No, tak to je v prdeli, klasickou vodu neměl, ale jako má tady aspoň nějaký energeťák. Ale má furt hlad. To je blbý. Jo, počkej, ještě jsem vlastně dodělal ten jeho job tady. Ale má tady pravdu ten tvůj job. No to tady. Okej, okay, dobrá, díky za hodinu. A tady jsou střílí, jakože fest. Dobrá, ale pojď, půjdeme. Podívej se, co se tady děje. Tak, sebrali. Oh shit, OK. What the? Kriste, pane moc psu, běž po nich, jsou jenom tvoji. Oh no, oh no. O, to zvládneš, já ti věřím. Jo, to je ono. Bacha na mě, ty vole. Dobrý, jsi mě ono zabil. Co se děje zase tamhle? To je jako... To není ani loner, ani bandita. No a ti dokoliv, tak tam asi sere tyka v křu. Dobrý, sorry, už se nedívám, sorry. Furt se něco děje kolem. To se mi vůbec nelíbí. Jak kolik těch stravičích banditských znaků, ale nevíš? Nespomínáš si? Těch 6. Jo, 6 vlastně. Jo, pravda, počkat, kolik jich mám? 6 přesně, paráda. Takže se můžu vrátit a zvednout si naši odměnu sidroviče a rovnou si u něj můžu koupit i nějaký to jídlo, protože já tady dosáhl hladovým. Dobrá, hele, tak se vrátíme zpátky do kordonu a pak se vrátíme zase sem a odtud se potom rozhodneme kam dál. Jako musím taky říct, že je to i docela jako zajímavý, když že ti stolkři takhle mluví spolu přes to PDAčko. A prostě se jako se spolu komunikují. Říkají si, kdy bude další emise, kdy kdo kde umřel a jak to všechno zaznamenávají. Že prostě zaznamenávají i místa, i způsob, když ví. Je to prostě zajímavý. Jako ten život tady v zóně je obecně jako zajímavý. Ty vole, to byla strašná cesta. Ale už jsme konečně tady. Můj společník, parťák, já vlastně ani nevím, jak to dnes zavoláme. Ta kasička tam nahoře. Hele, ty potřebuješ něco? Včera jsem v Traxometry nechal nějaký svoje věci, ale naštěstí jsem tam nechal vysílač a pokud si naladíš 148 MHz, tak ho snad najdeš a pokud mě ho přineseš, dostaneš docela dobrou odměnu. Ne, sorry, ale já bych potřeboval RF receiver, který já bohužel nemám, takže asi to úplně nepůjde. Tak jo, sidroviči, mám tady pro tebe těch... Nazdar, mám tady pro tebe těch 6 bandických znaků, který jsi potřeboval. Tady máš teda. No to ti to trvalo, tady máš 4200 rublů a zmysl se očí. No a když už jsem tady sidroviči, nemáš pro mě nějaký job? Hej, sorry, jsem nechtěl. Takže za prvé, přesně mi tady míří s tou zbraní do ksichtu. Za druhé, možná bych pro tebe něco měl. Potřebuju, aby si zabil jednoho žoldáka v Dead City. Víc informací vědět nepotřebuješ. Počkej, v Dead City? Počkej, kde je vlastně Dead City? Kordon, Garbage, Jarostok, Jantar, Riverhouses a Dead City, já tady to máme. Jako je to docela dost daleko, a tak aspoň po cestě navštívím Rostok, tam prej jsou docela dobrý díly, prej tam je nějaký generál Petrenko, který mě může dát taky pár dobrých tásků. To znamená, že já se teďka vydám do Garbage. Tady provádám tady tu jednu skrýž. Ono budu do Rostoku. A z Rostoku asi do Dead City. Asi mu tam tady dohodla jednoho stalkera. Které je prej žoldák. Hele, mohl bys mi říct něco víc o žoldácích? Bože, jak já nenávidím nováčky. Žoldáci jsou ta nejsilnější frakce v celé zóně. Počkej. Jaký frakce? Jaká frakce? Co jsou to frakce? Hele, já jsem tady teprve 2 dny v té zóně, já nevím úplně o všem. Můžeš jako říct, co jsou ty frakce?
Ach jo, já se sebe fakt asi poseru. Proč vůbec chodíš semka do zóny, když o ní nic nevíš? Frakce jsou různé komunity lidí tady. Například my jsme Loundry, pak jsou banditi, se kterými jsi asi setkal. Potom je tady Duty, Monolith, Armáda a tak dále a tak dále. A některé frakce jsou spojenci a někteří zase nepřátelé. Hádám, že asi pro tebe bude těžké si zapamatovat, které frakce jsou spojenci a kteří nepřátelé. A tak jsem ti do PDAčka nahrál program, který ti ukáže vztahy mezi jednotlivými frakcemi. Nemáš zač. Okej, tak to musím říct, že... Okej, tak to je jako docela dost zajímavý, abych byl upřímnej. Jsi jako tady... Tady už zajím, že jsou pro sebe nějaký komunity. Ty vole. Vole, tam skřínky. Ale vrázný všechny. Tak ukáž. No a už to vidím. Freestyle, Cross Duty, Freedom, Queer, Sky, Ecology, Mercenary, Military, Bandit, Monolith. Monolith. Tyjo, tak koukám, že Monolith jsou ze všema strašně nepřátelé. Ruci. Takže já domůžu, že teďka se tady budeme muset počet takhle všichni pospou, než ta Psyswap skončí. Jestli už jsem dal samozřejmě nějaký věci, které je potřebuju. Tak už je po všem. No, konečně. Dobrá, až my se vydáme do toho Dead City, když tam zase těch žoldáci, to asi není úplně dobrý nápad. Dobrá, ale vydáme se do Garbage a tam tu uvidíme, co dál. A ještě když už jsem tady. Wow. Tak to je. Když už jsem tady, tak nepotřebuješ náhodou kde něco? Tak se bláve za dvěma dalšíma z toho kráma. Zničil mutantské hnízdo tady v kordonu. A ještě potřebuju, aby se osvobodil kuriéra, který měl donést Sjudovičovi jeden speciální balík. No tak koukám, že až té práce jak nasraté, jak udělám všechno. Hádám, že asi nebyla úplně práce, dobrovolná. Že asi tam musím udělat, když už tady to přiběhli. No, dobrá, tak jo, my jdeme na to. No, tak to je můj parťák, že teda nechal. Říkal teda, že chce zůstat tady, takže jako bránit mu k tomu asi nebudu. Logicky, jako když je přímo odsud, tak asi nebudu úplně bránit v tom, aby tady zůstával. Tak se na to podíváme. Máme tady... Mě musel osvobodit kuriéra, mutantskou hrozbu zničit. A koukám, že ta mutantská hrozba je zrovna to, co musíme zničit tady s těma dvouma. No, tak jdeme. Jako osvobození toho kuriéra bude jako docela zajímavý, znamená to, že tam budou zase banditi. Oh, tak to vypadá, že tu práci asi někdo udělal za nás. Paráda, Ježiši. Ok, dobře, ale musíme, až je osvobodit toho kuriéra, musíme se potom dostat co nejdřív do Rocky Village, aby jsme se chtěli vyzvednout tu odměnu, vlastně za práci, kterou jsme my vůbec dělat nemuseli. Tak jo, hele, borci, už o nás ví, musíme zabít hned teď, nebo ho zabijou. Ale nemůžete se moc přibližovat, oni jsou nějaký brokovnice. Sakra, ještě se nebudou plést psi. Zkusím se blíž. Sakra! Dobrý, jeden je dole. Jo, ale jsem tu všechny tady víc. Tak mám ještě jeden za portem. Sakra! Všechno dostal doslova do hlavy. Doslova ranu do hlavy a on to vydržel. Takže pokud vydržel ranu do hlavy ze sniperky, tak to jako já, to už je jiná. A, moment. A dobrý, tak ne vydržel. Dobrá, a teď už musíme najít toho kuriéra někde. A, tady seš. Tak, pojď se mnou. Dobrá, takže teď už se navrátíme do kordonu, pozbíráme se odměny a půjdu teda do garbage. Ok, tak jsme tady, ale... Já jsem to tady ještě neviděl. Šumarec.
co to je těm ptákům. Hodně divný. Privět, ale, brat. Ale hledám, že to bude za ní normální. Hele, ale ty máš strašně jiný... Tak, zabrali. Máš strašně jiný oblek, ale co... Co ty seš, jako... Odkud ty seš? Já jsem z frakce Clear Sky. Kdyby něco, tak máme základnu v Great Swamps. Jo, takhle. A nemáš pro mě nějakou práci, tak mimochodem. Někdy minulý týden jsem v Dark Valley ztratil svoji vysíláčku a potřebuju, aby si ji našel. Najdeš ji na frekvenci 138 MHz. Bohužel, nemám RF receiver. Ježiši. Co se to děje? Ale kdybych ho měl, tak... Co je? Kam jdete? Kam běžíte? Co se děje? Wow, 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 tohle nevypadá dobře. Tohle nevypadá. Sakra, pane, jsem ztratil connection. Co to? Oh, kurva, rychle, musíme jít. Sice nevím, co to je, ale hádám, že asi nechci být venku. Emise? Bože, to je co zase? Kurva, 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 dovnitř. Jo, dobrý. No, tak koušem, aby ti ostatní šli za mnou. Jo, dobrý. Pane. Bože, koukám, že tady v zóně asi nemáte úplně klid. Jako já jsem tady a jdu ti odevzdat ty ostatní pro odměny. Jo, díky moc, že jsi mi pomohl. Tady máš jako odměny 12 000 rublů. Jo, super. Ale díky moc, ale. Tyve, já už mám skoro 30 000. Chabar přinos. Zdravím. Jste se zase viděli tak před 10 minutama, ale zdravím. Pane. Co se tam děje? Já se tam podívám, jako nebudu vycházet ven, ale... Pane, co to je? Já radši zalezu zpátky. Ah, dobrá, tak už asi to mám všem. Protože dostal jsem novej... Nový úplně tady. Dobrá, takže já se nechám vydám do garbage a tam odtud uvidím, co dál. Konečně garbage. Po cestě jsem potkal pár banditů, tak a našel jsem lepší brokovnici než ten TOS 34. A navíc celé brokovnice je i v lepším stavu, takže myslím, že to asi byla jasná volba. Ten TOS 34 jsem teda nechal v kordonu. Jsem ho dal jednomu stalkerovi. Nazdar řezníku, tak jsem tady, hele. Mám pro tebe pár mutantských částí, nebo vnitřnosti, já fakt nevím, jak to mám říkat. Takže hele, kolik mě za tohle to všechno můžeš dát? Za tohle ti můžu dát 38 tisíc. No paráda, ale díky, ty seš fakt asi nejštědřejší člověk tady v zóně. Fakt jo. Dobrá tedy, tak já už teda půjdu. Hej, počkej chvíli. Co? Cože? Co jsi říkal? Ty jsi tu nový, že jo? Říkal jsem si, že jsem ti tady ještě nikdy neviděl. Co ti vůbec přivádí sem do zóny? Přišel jsem se pomstit svému bratrovi za to, že zabil mého 8letého syna. Pane bože, to je strašný. Nechápu, jak by někdo mohl něco takového udělat. To já taky ne. Právě proto jsem tady. No dobrá. Tak hodně štěstí a dobrý jídlo v Slokre. Tak se zatím jej určitě přijdu pro nějaký další joby. Takže, teďka se pravděpodobně asi vydám do Rostoku. Do tady... Wow, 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 klid, co se děje? Dobrá, já myslím, že asi na čase, abych odsud vypadnul. Já se teda stavím v tom baru, v tom Rostoku a se stavím za tím Petrenkem. On mě snad dá nějakou práci, nějakou dobře placenou práci. Tohle je prej ten slavný Rostok. No, aby upřímně, už teď si mě to moc líbí. Se takhle, že se dva mrtví psy. A to je strašný pohled. Ale tady ti
taky mají nějaký jiný obleky. Tady to jsem ještě vůbec neviděl, tady v zóně. Ale čau, můžeš mě prosím tě říct tady něco o té vaší... Asi hádám frakce, no tady o tom Rostoku? No, co bych ti o nás mohl říct? My jsme duty, my se snažíme, aby se zóna nedostala dál, než by měla. A taky máme jednu z největších základen tady v zóně. Okej, okay, skvělý, díky za info. Dobrá, tak se teda... Kvírek, jenom procházím. Můžu projít? Jo, můžeš, ale nejdřív dej pryč tu zbraň. Jo, jasně, dobře. Můžu prosím v klidu projít? Dobře, děkuji. Dobrá, tak prej hnedka tady za tím východem doleva. Znovu doleva. Jo, tady to máme. Prej by tady měl být ten barman, který dává taky docela prej dobrý mise, když dobře placený. Barmane, pojď sem, potřebuji něco. Další nováček. Co bys rád? Požil bych si koupit nějaký jídlo, možná i nějaký pití, když už jsem tady. No jasně, máme tady normální vodu, rum, vodku a taky všechno jídlo, na které se mu vzpomeneš. Ale vzhledem k tomu, že jsi tady nový, tak tím bohužel můžu dát jenom vodu a nějaký chleba. Budeš to mít za nějakých 5 000 rublů. Okej, okay, super, ale díky. Ale nepotřebuješ něco? Jen tak jako, když jsem tady, tak... Jestli nepotřebuješ nějakou práci, zabít nějakého stalkera, přinést něco, nějaký dokumenty, cokoliv. Nějaký stalker mi měl přinést nějaký super tajný dokumenty, ale signál jeho PDAčka jsem ztratil asi před 2 dny někde ve Wild Territory. Takže buď je mrtvej, nebo s těma dokumentama někam utekl. Kdyby se sem šel podívat, byl bych ti vděčný. Okej, dobrá teda. Já se ještě musím podívat, kde je ten Wild Territory. Čekat, tady je Rostok. Tady je... Moment, tady to mám. Aha, tohle už je Wild Territory, takže to je hnedka vedle Rostoku. No paráda, tak já tady můžu sejmout tady ty mutanty, jít do Wild Territory, přejít to, tady vzít ty dokumenty a můžu se potom vrátit zpátky pro odměnu. No a ten Darkscape je tady, jo, ale to je vedle Kordonu, takže to je docela dost daleko. No pak, že tady v taxometry mám něco. Sidrovič chce, abych mu nesl nějakou jeho zásilku. Dobrá, takže teda já se vydám na ty mutanty a pak se uvidí. Ale ty hledám nějakou práci, nemáš něco? Chci, abys zabil jednoho nejmenovaného stalkera v Army Warehouses. Není to tak daleko, je to hned vedle Rostoku. Okej, okay, dobře, když já říkám, že Army Warehouses jsou tady hnedka vedle, tak... Není problém. Tak, já se ještě podívám za tím Petrenkem a zkusím se ho poptat na mého bratra, jestli náhodou o něm neslyšel. Tady seš. Zdravím, generále. Chtěl jsem se zeptat, jestli náhodou nevíte něco o mém bratrovi Dušmanovi. Přišel jsem do zóny, aby přede mnou utekl z určitých důvodů a já ho teďka hledám. Nevíte náhodou něco o něm? Tak to, jestli hledáš Dašmena, tak to hodně štěstí. On se totiž stal vrchním velitelem žoldáků frakce, která má ty nejmodernější zbraně a základu natolik obrněnou, že se do ní bez spozorování nedostane ani obyčejná myš. No ty vole, tak to jsem fakt nečekal. Jako věděl jsem, že přišel jsem do zóny, ale že se stal velitelem žoldáků, tak to jsem fakt nevěděl. No, tak tahle cesta... Bude asi delší a těžší, než jsem si myslel. No dobrá, hele, nemáte pro mě náhodou nějakou práci? Potřebuji si vydělat pár krobáků na lepší zbraně, jestli teda mám sejmout celou základnu žoldáku. Počkat, ty tam chceš jít a zničit celou její základnu? Tak to seš pěknej sebevrah, ale to je tvoje věc. No, tak na začátek ti můžu dát 2 docela jednoduché úkoly. První je, že potřebuju, abys zašel do Army Warehouses a tam zkontrolovat jednu skupinu banditů, které naši špehové spozorovali, a ten druhý úkol je ten samý, až na to, že jde o frakci Freedom. Nic těžkého. Dobrá, rozkaz, generále. Bude to hotový. Zajelovnice je tamhle dole. Ale já jsem si jistý, jestli tam vůbec můžu jít, aniž by mě zastřelili. Ale chlapi, nevíte, jestli tam můžu jít? Jo, můžeš. Ale se můžeš chodit kam chceš. Jo. Okej. Okay. Dobře, budu vám věřit. Jak jsou všechny tady ty základy takhle v podzemí. Zdravím. Zdravím.
Ano? O, tak to bych si dal hned. A tady mapa celé zóny. Ale to je mi k ničemu, když mám své PDAčko. No, koukám, že tady má někdo trofej psa. Proč jsem si vyzdravil pes? Zdravím, generále. Přišel jsem se zeptat, jestli nemáte nějaké rozkazy, nebo nějaké... nějaké úkoly, které byste chtěl splnit? Vyslali jsme jednou špiona do nepřátelské frakce, aby extrahoval pár informací. A teď, když už má hotovo, tak by se nějak potřeboval dostat ven. Akorát je pod neustálým dohledem. A já o tebe potřebuju, aby si šel za ním a osvobodil ho. Děkuji, rozkaz, generále. Bude to hotové. No, tak myslím, že mám teďka úkolů na dost dlouho. To znamená, že já teďka začnu postupně plnit, vydělám si nějaký peníze, vylepším si svoje věci a potom půjdu zabít mého bratra. Takže jako první věc se teda vypořádám tady s těma mutantama, ač je to nejblíž. Jako musím říct, že tady na té zóně je asi nejhorší to, že se tady prostě střílí i psy na potkání. Jako chápu, že můžou být nebezpeční, ale jako střílet psy, ale ne. Ne. Ta mutantská hrozba, tak to jsou totiž psy a já nenávidím střílení psů. Ty vole, a jich tam hodně, ale... Jako dělám to strašně nerad, ale... Jako když je to moje, pro moje přežití, tak já dám, že asi musím. Koukám ale, že tomu, že asi Rostoku hodně pomůžu, když tohle... Když to tady takhle vyčistím. No dobrá, musím tam jít, protože tady ta... Takže ta sniperka není úplně nejpřesnější. Wow! Ruci! No paráda, fakt paráda. Oh! Už je moc, prosím! Jo, děkuju vám všem. Sakra, já jsem bez nábojů do pistole. No tady maximálně ještě pár nábojů, tak to trochu nic, ale to už je jinak všechno. No a je to hotový. Je to strašný, že jsem to musel udělat, ale nevím, jestli úplně na výběr. Dobrá, já se teďka teda vydám do toho divokého teritoria a tam vezmu ty dokumenty. Jo, Wild Territory. Jsme tady. Ale tam ho slyším. Wow! Hej, to je on. To je? Ježišmarja. Jo, tamhle jste. Musím se dole nahoře. Musím se dostat blíž tady, jsem se nekrku, to úplně nepůjde. Jelej, kurva! Kurva, dostal jsem do hlavy, ne. Do prdele, nic nevidím. Ah, ty vole. Ježíš Kriste. Ty je pískavě strašně v uších. Tak. Tady za to nechcípnete, vy zmrdí. Ty vole. Tak jo. Tak pojďte mi hajzli.